Ahoj, vítám vás u svého dalšího videa, ve kterém bych vás chtěl jenom v rychlosti pozvat na můj další stream, který se uskuteční už dneska večer. Každopádně tenhle bude trošičku speciálnější, protože si na něm zahrajeme už NHL 17, což je hra, která vyjde v podstatě až za týden, oficiálně vychází 15. září. Každopádně já díky EA Access mám tady tuhle hru o něco málo dříve. Jak můžete vidět, tak tyhle záběry jsou přímo ze hry, už jsem to nějakou chvíli hrál. Tohle je utkání Česko-Rusko, které vyjde zítra, takže se na ně určitě těšte. V podstatě je to taková i nácvik na ten světový pohár, protože i ten nějakým způsobem budu chtít natáčet. Každopádně, jak jsem řekl, už dnes večer se můžete tak nějak přijít podívat na to, jak tahle hra vypadá. Nějakou chvíli si zahrajeme, vidím to tak na 2 hoďky, že bychom hráli právě tady tuto hru, vyzkoušíme si online mod, vyzkoušíme si nejspíš nájezdy, podíváme se na světový pohár, nejspíš aspoň z nějaké části. No a u toho tak nějak budu vedle na očku sledovat právě i, ne na po očku budu sledovat i dění na ledě, protože samozřejmě dneska večer se hraje hokej i živě, budeme hrát proti Rusku, je to přípravné utkání, takže jsem zvědavej, jakým způsobem to našim klukům půjde. Každopádně tak nějak všechno zkusíme skloubit dohromady, no a celý večer si tak nějak užijeme, takže já se na vás budu moc těšit, doufám, že tedy všichni dorazíte, koho zajímá NHL, no a koho nezajímá NHL, tak určitě můžete také dorazit, bude tam spousta dalšího prostoru na otázky, nejspíš zahrajeme po NHLku i nějakou tu jinou hru, takže si myslím, že každý se nějakým způsobem zabaví. Takže se mějte krásně a uvidíme se dneska večer. Čau.